Už vyšla domů. Bouřka. Jo, já to vidím, že ti to baví. To poznám. Jo. Jo. Natěšená, na Sněžku. Úplně nečatá. Jízda. Mourovatý. Mourovatý, ano. Tady má vlajku bílou, jakože se vzdává. Už nemůžeš? Tak přidej. Maximální výheň, 30 stupňů. Sluníčko pálí. Ale prostě prší. Prší jen celé je. To je fakt hrozný s náma. Půjdem do pekla. Stydím se. Jo. I can do anything. Už jí bolí nožička pravá. Takže to je boj. Blížíme se k Vrchlabí. Co to mám za tátu? Tak no čo? Mě už bolí nohy, já už bych šla domů. Už vyšla domů, hele. Tak je to asi tak zhruba 200 000 kroků, si myslím, že víc by to být nemělo, ne? Odkud se vám hlásíme? To jsem zapomněla. Vysočany. Poliklinika Vysočany. Poliklinika, jo? Tady je zastávka. Aha. Tady je Poliklinika Vysočany. Ale minuli jsme teďka O2 Arenu. Jdeme asi hodinu. Jdeme hodinu a 15 minut. 15 minut zhruba. Právě jsme ušli asi 7 kilometrů a dáváme si první takovou malou zastávečku. Tady někde v parku jsme ve Vysočanech. Nelinka kráčející na Sněžku podél Rokytky. Kotičko, řekni nám něco. Taky, potřebuji se tě zeptat. Ano. Čekají nás nějaké těžší kopce? Sněžka. To jo. Ale tak já nevím, tak pár kopečků tam taky asi bude cestou, uvidíme. Dobrý? Křižovatka v Hloubětíně. Je tady docela provoz. Už se těšíme, až vypadneme z Prahy. Ale i v Praze jsou hezký místa, které jsme šli a jsou úplně mimo lidi a civilizaci a auta. Už máme 10. Tak nám trošku prší. Un poco. Un poco. Bouřka. Ale už jsme mimo Prahu. Jo. Už jsme za Prahou. Hurá. Tak Nelča mi teďka řekne Ludolfovo číslo 40 desetinných míst. 31, 4, 1, 5, 9, 2, 6, 5, 3, 5, 8, 9, 4, 1, 9, 7, 1. Hustý. Kontroloval jsem to, sedí to. Tak jeden milník máme před sebou. Co to je? Nějaká řeka, počkej, řeka. Před náma, A to je Labé. Došli jsme ze Staroměstského náměstí v Praze až k Labi. A tady jsme přišli teďka na místo, který se jmenuje Oddechov. A tady si dáme něco dobrýho. Vypadá to tady dobře. Tady mají apero. Tak právě máme 50 kilometrů, včetně včerejšího dne. Dneska jsme už skoro 15. Včera lehce přes 35. A Nelča je very tired. Ale těší se na Sněžku, říkala před chvilkou. Jo? Ne, do hotelu vlastně. Jezdí tady auta. Tak, Nelča, řekni nám něco vtipného. Mně to přijde vtipný. Přijde mi to Mě vtipný. bolí nohy, jo. Ne, přijde mi to vtipný, až to je 5,7 km už jenom do hotelu. Kde budeš To bazén, jenom. masáž, Hodíš jídlo. a zbytek dojdeš, vy? No, 5,7 to je, co bys kamenem dohodil a zbytek došel. Počasí je skvělý. S deštníkem, když neprší, jo. No, tak trošku je teplíčko. No tak hele, za hodinku, 2 hodiny check-in a pohoda. Ne? Jo, já to vidím, že ti to baví. To poznám. Jo, Jo, tak jo. tak jo. Super. My leg hurts.
Tak už jsme teda na hotelu, aby jsem odpověděl. A Nelča říkala si, na to se těšíš. Já se těším prostě na Zakynthos. Jako jsi tak trošku na omelu, protože puchýř mám, všechno mě bolí. Takže to je zpravodajství pro dnešek. Pa. Tak jaká byla masáž? A bazén předtím? Já tam taky byl sám, úplně sám jsem tam byl. To je super. Tebou na pořád, léto, dál tu jedeme. Ty musíš zatancovat nějaký. Nebudeš Jo, dělej, jenom pro tebe. Tak jsme právě před pár minutama vyšli z hotelu. Nelče je celá natěšená na Sněžku. Úplně načatá. Úplně načatá, no. Správně. A jdeme tady kolem zámeckého parku Loučeň, zámku Loučeň. A Nelča se hrozně těší na dnešní den. A vypadá to zatím dobře, protože jdeme ve stínu pod stromy a je příjemně. Že? Sí. Posloucháme. Načatá. To musíš znát. Mourovatý. Mourovatý, ano. Byl. Krásný. Den. Slunce Svítilo. nad Hlavami. obou Milých. poutníků. Nelča je překvapená, jak můžou být taky dobrý ostružiny. Já tam na ty naše, to jsou hrozně kyselý. To jsou fakt dobrý. Jo. A jsou i velký na to, že jsou jako takový lesní. Jdeme lesem. Neb na cestě jsou kaluže. A nechceme jít kalužemi. Proto jdeme tak trochu lesem. Ale je tady stůl. Stůl. A Nelča tady má vlajku bílou, jakože se zdává. Nelčo, zdáváš se? Jo. Ne, nezdávej se. To dáš. Jsi v půlce, a ti za chvilku řeknu, že jsme v půlce. Chceš slyšet, že jsme v půlce? Jo. Tak já ti to za chvilku řeknu. OK, kouknu, kolik vlastně už máme, jo, za dnešek. Tady bylo prasátko. To je rozrytý od prasátka. Kočičko. Už nemůžeš? Tak přidej. Jak to tam je ta písnička? Když nemůžeš, tak přidej víc. To je ono. Tak zdravíme z cesty vedoucí z Dětenic do Libáně. Jak se ti jde, Nelčo? Řekni mi, mamince, vzkaz. Bolí tohle a tohle, no. A je hrozná výheň, 30 stupňů. Jo, mají domluvený potvory, že kdyby něco, takže má volat a že ji jako odkudkoliv vyzvedne a doveze domů. Takže Nelče jsem schoval telefon. Viď? Jo, aha. Teď je to teda maximální výheň, 30 stupňů. Nelče má auto jede, no. Sluníčko pálí. Je to jak v údolí smrti. Rovinka dlouhá do Libáně. Tady je socha svatého Jana Nepomuckého. A tamhle je kočička. A je tady výhled do kraje. Krásný. Krásný výhled do kraje. I can do anything. Nelča is excited now. She's very happy that we are walking through the nice area now. It's pretty here. And yes, it's very pretty that we walk in the shade. We have bramburky, yes. That's cool. It's really nice here. We like it here. It's beautiful. And we have 25 kilometers today. And together 85 kilometers from Staroměstské náměstí. And it's really cool. Tak jsme si našli místo na spaní, tadyhle si rozestelém. A máme luxusní výhled. Západ slunce. A je to tady krásný.
Tamhle nějaký kostelík, nevím, asi nebude vidět, je tam vidět trošku. A prostě jdeme spát. Night Night, to je náš hotel. Máme to i s ohňostrojem. A tohle je hezčí. Tady prostě takhle ležíme, máme nafukovací matračky a tady takhle je ten les. Ty si říkal v poli nejsme, pole je tamhle, my jsme takhle na kraji lesa. Tady mám tričko, suším a tady z té vysoké trávy, takhle u lesa, se ozývají ty zvuky těch myší. A v dálce je slyšet, jak ještě tady jezdí traktory po polích a oni sklízejí. Takže tak. My jsme tady v Áleji mezi Čínem a Valdicema. Půjdeš asi do vězení, do valdické věznice a můžeš utíct jako Kajínek. Chceš? Tak by vypadá Kajínek. To je strašný. Ty jsi měla brečet. Taky Nemůžu, natáčím video, to je strašný. To je fakt hrozný s náma. Půjdem do pekla. Stydím se. Tak Nelča je teďka v tuto chvíli trojitá jednička, protože máme 111 kilometrů. 1. A Nelča je strašně unavená. Už jí bolí nožička pravá. Takže to je boj. Ale dneska máme 20, přes 20. A dohromady teda 111 kilometrů, no. Je to jako masakr. A ještě nám zbývá na tu Sněžku asi 40 něco, 41 nebo tak. Teďka bychom chtěli dojít dolů do hospody, která je asi 5 km odsaď necelých. Ale je to jako z kopce do Staré Paky, tam se snad jako najíst, větší odpočinek. A pak uvidíme, kam dojdeme. No, jako, když bychom dali dneska zase těch 30, tak fajn. Začala by ta ráda hrozně do Vrchlabí, protože tam je hotel. Jenomže to by znamenalo dneska dát 40. Takže ještě odsaď by to bylo dalších 20. To asi nedáme, uvidíme. Ale máme dobrý čas, je teprve 3:45. Tak co naše poutnice? Pověz. Nic? Tak nic, prej. Akorát mě teďka požádala před chvílí, abych napsal To bylo sranda. Ladislavu Ziburovi, aby ji povzbudil, tak jsem mu napsal. Ale zatím nám neodpověděl. A byla to prej sranda, no tak já jsem to vzal vážně. Tak uvidíme. A teďka, hele, bylo horko, strašný. A teď ale naštěstí se blíží od Krkonoš nějaká bouřka, takže se zatáhlo. A takový chladný vítr fouká, takže to je super příjemný. A jdeme do hospody, jsme snad asi tak 1,5 kg, možná ani ne. Od hospody tam dáme pauzu, máme teďka už asi 25 v nohách dneska, celkem 115 nějak zhruba. A tak no. A ještě nám zbývá 38 na Sněžku. Kočičko, řekni mi něco. Jo. Tak počkej, ne, mě zajímá. Já nevím, co mě zajímá vlastně. Co jsem se chtěl zeptat, už ani nevím. Jo, aby si řekla, jak se ti to líbí třeba. Hrozný. Nohy bolí, no tak jo. A jinak je tady krásně, ty rostou nějaký borůvky. To asi nejsou borůvky. Je to tady krásné a velmi klidné, právě říkáme. Moc se nám tu líbí. Tak ještě stále pochodujeme. Blížíme se k Vrchlabí.
Máme bezmála 40 km. Asi 37, nebo tak nějak 38. Prostě stále jdeme, teď jdeme chvilku po silnici. Tak nás ze spacáků vyhnala taková nějaká, já nevím, jestli bouřka, ale prostě prší. Teď Nelča. Prší jen celé je. Co jestli máš? Křivý záda? Jo, máš křivý záda, no. Nemáš tam baťoch, že ne? Ono jako tamhle neprší. Ale tady zrovna jo. Toho koše tam odpadkovýho. Tak na čo? Ne. Já nevím, budu tam vidět? To nebude, musíš asi za mě. Tak já budu jenom tady koš. Jo, to kousek. Kousek, no ale. S muchnaným papírem. Trefím tamhle do toho odpadkovýho koše. Tak jo. Jak malej. Skoro. Ach jo. Co to mám za tátu? Je to můj první pokus. Číslo 7. Ne, první pokus. Házím toho koše. Kolik těch prvních pokusů už asi bylo? Nelča bude házet papírový ten do koše tam. Prý, když dvakrát poklepu, že se přepne kamera na tu druhou, tak já to zkusím. Jo, ono to fakt funguje? Tak to je cool. Tak právě jsme opustili Strážné, kde jsme byli na obědě. A Nelinka je nějaká smutná. Ono si, já už vím, proč je smutná. Ono je líto, že už to brzo skončí. Ale Strážný tadyhle asi jsme teďka minuli. Ono je líto, že prostě už jako to putování nebude pokračovat. Že jo? Proto je smutná. Ona by chtěla, aby to pokračovalo. Tak já jsem jí slíbil, že příští prázdniny buď půjdeme do Santiaga, anebo z Teska Českem, že půjdeme třeba prostě kolem Česka. Co ty na to, kočičko? Prosím. Nebuď smutná. Buď smutná. Ať už je to jenom 14 kilometrů, ani ne možná. Co ty na to? Kočička, řekni něco. Zlobí. Je zaražená jak prdy. Já jsem mi rozesmál, dobrý. Co tady děláte? Co tady děláte? Kam jdete? Kam pak máte namířeno? A odkud jdete, paní? Tady ze Strážného. Ze Strážného, viď? Neříkej jim pravdu, oni by si říkají, že jsi blázen. Neříkej jim, odkud jdeš. Tak jdeme od Vírovky na Luční. Tamhle je Černá hora. Černá hora s vysílačem. A už se blížíme asi tak 5,5 kilometru, to máme na Sněžku. Tak se právě blížíme k Luční boudě, to je tady před náma. A Sněžka je tamhle. Ale potvora se teďka trošku schovává v mracích. Nicméně už se blížíme. Už je to jenom něco přes 3,5 kilometru asi, nevím, něco takového. Už jsme se dostali do mraku. Sněžka před námi není vidět. No a lízáky, ale... O, ale... No nemá peněz, nevadí, vyměňáme. Křupnul.
Tak, no čo, pověz nám něco. Za 10 minut budou 4. Za 10 minut budou 4. Tak 20, 25, možná víc. Minut půjdeme nahoru. Aha. Mám v plánu si odpočít na tom prvním do chvilku, potom na tom prvním, na tom druhém a potom na tom druhém tak na spíště. OK. Teď se nám potvora zase zahalila do mraku. Před chvilkou byla vidět. Hrozně je to proměnlivý, to počasí. Very good weather. Very good weather, ale už to asi dáme. Tak po většinu doby ty naše boty byly vhodné na tu chůzi, ale teďka jako ty běžecký silniční s hladkou podrážkou. Bez kotníků. Nic moc nic. Ale už jdeme nahoru. Tak no čo, řekni mi, jaký to je, jaký máš dojmy? Na hovno. Strč si celou cyklistiku do prdele, řídítkama napřed. Ale je tady krásně, podívej na ty panoramata. Ježíš, to je krása. Tak no čo, poslední metry. Co na to říkáš? Nic? Myslím, že budeš mít nějakou radost. Ani ne? Až tam nejsme. Poslední metr k České poštovně. No čo? Co na to říkáš? Co? Dala jsi to? Máš radost? Ještě nevíš. To teprve přijde možná. Jsme nahoře. Poběžíme dolů, teda do lovce. Tohle nahráváš? No čo? Jo. Řekni mi, jaký to je přijít z Prahy, ze Staroměstského náměstí, až sem nahoru na Sněžku. Bolí mě nohy. Bolí tě nohy. Takže, hele, ale já chci něco říct pro svoji budoucí já. Ano. To už nikdy nebudeš opakovat. Vzpomeň si na to, jaká bolest to byla, jak mě se teď klepou nohy, já si nevydržím. Pojedeme. Novku máme sami pro sebe, odjíždíme ze Sněžky. Nikdy víc. To dáme příště do Santiago. Co bys si přála k večeři?